Zdravím vás všechny u kriminálního videa. Townsendův příběh je příběh umění a fascinujícího kriminálního chování v jednom. Townsend a jeho tehdejší manželka se rozhodli postavit si tajný byt uprostřed obchodního centra, přímo pod nosem ochranky. Pokud se vám toto video bude líbit, zanechte prosím pod videem like anebo koment, abychom věděli, že v tom, co děláme, máme dále pokračovat. Takže žádné další zdržování a jdeme na to. V 90. letech a i v dnešní době lidé obchodní centra naprosto milují. Na konci 90. let zahájilo město Provence projekt revitalizace celého města. Městská rada se rozhodla zbourat velké parkoviště a přeměnit ho na něco, co si všichni přáli. Na fantastické nákupní centrum. Tato revitalizace stála město více než $500 milionů a v roce 1999 bylo obchodní centrum otevřeno veřejnosti. V těsné blízkosti nového obchodního centra žil mladý muž jménem Michael Townsend. Michael každý den běhal okolo obchodního centra a pozorně sledoval průběh celé výstavby. Během jednoho ze svých běhů si všiml dvou mohutných zdí, které tvořily hluchý prostor. Mladičký umělec sice netušil, proč ten zvláštní prostor existuje a nechápal, proč není vystavěna pouze jedna zeď, ale rozhodně Michaela tento anomální prostor zaujal. Michael bydlel ve staré opuštěné textilní budově, která byla v těsném sousedství s právě dokončeným obchodním centrem. Obchodní centrum slavilo velký úspěch a o 4 roky později chtěli developeři obchodní centrum rozšířit. Výstavba další části obchodního centra ovšem znamenala demolici staré textilní budovy, kde Michael v současné době bydlel. Michaelovi chtěli developeři vzít jeho domov. Mladík svoji lokaci miloval a nikam se stěhovat nechtěl, proto začal přemýšlet, jak by mohl zůstat na stejném místě. Michael jako správný umělec nechápal tento konzumní život společnosti a proto přemýšlel, jak by jen tento styl života mohl pochopit. Michael chtěl tedy strávit alespoň týden v obchodním centru, aby pochopil život těchto lidí. Začal tedy s kamarády přemýšlet, jak by svůj nápad mohl zrealizovat. Aby mohl Townsend a jeho přátelé v obchodním centru bydlet, potřebovali najít prostor, kde by se mohli schovat. Obchody, parkoviště, sklady a ostatní prostory samozřejmě nepřipadaly v úvahu, jelikož by byli všichni moc na očích. Netrvalo dlouho a Michael si vzpomněl na hluchý prostor, který ho zaujal při výstavbě první etapy. Townsend se tedy rozhodl prozkoumat nákupní centrum a pokusil se najít ideální prostor pro tajný byt. Když dorazil na místo, našel umělec místnost, kterou viděl při svém běhu. Byl to dlouhý, vysoký, temný prostor a přístup byl pouze ze žebříků v přízemí. Tajná místnost byla plná popadaného stavebního materiálu, ale i tak se Townsendovi zdál tento prostor jako dokonalý. Byl to velký prostor, který nesloužil k žádnému jinému účelu. Nebyla to výloha ani schodiště. Bylo to prostě senzační, vysvětlil Townsend v nedávném rozhovoru. Původní plán sice zněl, že v obchodním centru budou bydlet jen týden, ale poté, co Townsend ostatním umělcům ukázal celý prostor, tak se jejich plány ihned změnily. Rozhodli se, že udělají to, co by udělal developer, a postaví si v obchodním centru vlastní tajný byt a vyzkouší, jak dlouho budou moci žít uvnitř obchodního centra. Townsend a jeho přátelé si rychle uvědomili první překážku, kterou budou muset překonat. Dostat věci do nákupního centra a ven, aniž by je někdo chytil. Stěhování věcí do bytu v obchodním centru nebylo jen tak, jelikož přístupový žebřík byl velmi strmý. Za bílého dne začal Townsend se svými přáteli prostor uklízet. Po několika týdnech prostor vyklidili a začali se pomalu zabydlovat ve svém novém bytě. Neuvěříte, co všechno se jim podařilo přinést. Zanedlouho měli Townsend a ostatní umělci v tajném bytě jídlo,
vodu, světla, prodlužovací kabely, dokonce si přivezli i vlastní gauč, televizi, PlayStation a skřínku. Neskutečnou výhodou celého zařizování bylo, že všechny věci koupili ihned v onom nákupním centru a nemuseli nic složitě stěhovat. Během několika týdnů bylo vše hotovo a Michael začal s přáteli v bytě občasně bydlet. Jak se asi umíte představit, brzy se k tajnému bytu citově upnuli. Michael na svém blogu uvedl, že jeho nejvyšší prioritou bylo nenarušit práci bezpečnostních složek v nákupním centru a že vynaložil veškeré úsilí, aby se ujistil, že jeho projekt nebude narušovat chod celého obchodního centra. Někdy se Townsend a jeho přátelé jen tak potulovali po nákupním centru a pozorovali lidi, jak nakupují. A všímali si, jakou mají lidé v různých hodinách náladu. Michael dokonce svůj plán posunul až tak, že si našel v obchodním centru práci a než se nadál, uplynuly neskutečné 4 roky. Přesně tak, Michael Townsend a jeho přátelé dokázali žít v obchodním centru Providence Place celé 4 roky. Townsend a jeho přátelé mezitím také pokračovali v práci na tajném bytě. Plánu bylo dokončit kuchyň, položit dřevěnou podlahu, přistavět druhou ložnici a vyměnit staré nádobí za nové. Ne vždy to ale v tajném bytě v nákupním centru vypadalo skvěle. Jednoho dne se Townsend vrátil do tajného bytu a zjistil něco hrozivého. Vstupní dveře někdo vykopnul a ukradl jim PlayStation, počítač a několik dalších osobních věcí. Townsend a jeho přátelé měli více než velké obavy, že jejich bydlení zdarma právě skončilo. Přátelé se dohodli, že se v bytě nebudou ukrývat přes den, ale pouze v noci a že nikomu o tajném bytě nebudou říkat. Jednoho dne, když Michael odcházel se svou kamarádkou z bytu, tak zaslechl nezaměnitelný zvuk vysílačky bezpečnostní služby a v tu chvíli Michael úplně zmrznul, protože věděl, co se právě stalo. 2 členové ochranky je chytili za ruce a bylo po všem. Umělci byli zatčeni. Vloupání do tajného bytu bylo právě těmito členy ochranky a místo toho, aby odnesli něco drahého, vzali raději osobní věci v naději, že se jim podaří zjistit totožnost Townsenda a jeho kamarádů. Bezpečnostní pracovníci, kteří nás zadrželi, jednali profesionálně. Přiznávám, že jsem byl po 4 letech zaskočen a omlouvám se, že jsem nebyl okamžitě tak vstřícný k podání informací, uvedl Michael na svém blogu. Townsend musel prostory okamžitě opustit a jako bonus se dostal na tzv. Blacklist obchodního domu. To znamená, že se už nikdy v životě do obchodního centra nesmí vrátit. Townsendovi tenhle zákaz zlomil srdce. Právě ho vyhodili z místa, které považoval za svůj druhý domov. Zdálo se, že developeři obchodního centra nakonec zvítězili. Po rozhovoru s policií se Michael Townsend během několika málo týdnů ocitnul v munduru a stanul před trestním soudem. I přes obvinění vznesená proti Townsendovi si však policejní oddělení v Provence nemohlo pomoci a s umělcem soucítili. Byli vlastně ohromeni umělcovým úspěchem, dokonce se vydali do bytu, aby se ovšem přesvědčili na vlastní oči. Major místní policie prohlásil: byl jsem překvapen tím, co dokázal, ale co udělal, bylo jednoznačně trestné. Uvnitř soudní síně se Townsend začal potit, když mu obžaloba vyjmenovala neuvěřitelné množství jeho přestupků. Umělec si byl jistý, že půjde na dlouho do vězení. Ale přesně to se nestalo. Soudce se naštěstí nezdál být umělcovým činem nějak zvlášť pohoršen. Ve skutečnosti, stejně jako policejní oddělení v Provence, se soudce zdál být docela ohromen tajným bytem, který se Townsendovi a jeho přátelům podařilo vytvořit. Takže místo toho, aby Townsenda poslal do vězení, soudce mu jednoduše udělil přestupek za vniknutí na cizí pozemek.
Mladík byl poté za mírný trest a čas strávený v obchodním centru tak vděčný, že se o své myšlenky podělil na svých internetových stránkách. Townsend na své webové stránce napsal srdečné poděkování všem, kteří se podíleli na projektu tajného bytu a především děkoval obchodnímu centru. V dnešní společnosti by se příběh o tajném bytě v obchodním centru okamžitě stal základem pro seriál na Netflixu. To však ukazuje, jak se moc Townsend a jeho kolegové umělci liší od běžných lidí. Místo toho, aby pustili projekt na sociálních sítích nebo do televizní reality show, tak si umělci raději všechny informace nechali sami pro sebe. Co na to říkáte vy? Dejte nám vědět do komentářů, jestli byste dokázali také bydlet v obchodním centru. Já osobně jsem tímto příběhem neskutečně ohromen, ale bydlet v obchodním centru bych asi nedokázal. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám toto video líbilo, dejte prosím like nebo odběr, aby vám neunikla žádná novinka. Budeme také velmi rádi, pokud se s námi podělíte o vaše zkušenosti nebo poznatky do komentářů. Já se s vámi loučím a uslyšíme se brzy u dalšího videa.